Nedávno jsem jel s Bakem k takovému lesu, kde chodíme na procházku a všiml jsem si, že na poli stojí tři lešky kolem nějakého zvířete. Tak vystoupím, protože mě zajímalo, co za zvíře to je a byla to kočka. Tak nevím, jestli jsem jim zkazil večeři, anebo to je normální, že se lišky normálně přátelí s volně žijícíma kočkama. Máte někdo podobné zkušenosti?